době smrti Petra I., o něm jsme pojednávali v minulé epizodě, zasahuje Evropu černá smrt. Zřejmě zmutovaná verze dýmníového aplicního moru se řítí skrz Evropu od Francie až po Anglii, kde za sebou zanechává závažné ztráty, které ve výsledku dají první hřebíček do rakve období, kterému dnes říkáme středověk. V království českém začíná éra míru. S nástupem Karla IV. Sice problémy politické přetrvávají, ale válečné období na celou jednu generaci končí. To zasáhne jak společenský život, architekturu, tak samotnou funkci hradních paláců a tvrzí. V Čechách se blízká na lepší časy. Ty trvají do roku 1378, kdy dnou a zraněním spádu trpící Karel IV. Na svém lůžku 3 hodiny po západu slunce umírá. Už na jeho pohřbu Vojtěch Raňkův z Ježkova hlásá: Země české čekají těžké časy. Jeho slova se s plynoucím časem vyplňují. Novým králem Českého království se stává Václav IV. Jak však vládu Karla IV. Prožíval rožmberský rod, si povíme v této epizodě. První z Rožmberka se narodil Kateřině z Wartenberka a Petru I. z Rožmberka. Kdy přesně a kde dodnes nevíme. Ovšem v době smrti svého otce v říjnu 1347 je již s určitostí dospělým mužem. Jošt se po svém otci ujímá funkce nejvyššího královského komorníka a je v osobním kontaktu s králem Karlem I., budoucím Karlem IV. S králem však Jošt I. není spokojen a následné politické spory způsobují, že roku 1351 je svého úřadu zbaven a spolu s ostatními členy rodiny vykázán ode dvora a politického života. Neschody s Karlem IV. Mají teprve vyvrcholit, a to nedaleko Hluboké u Purkarce, kde začíná stavba Karlova hrádku, která je v bezprostřední blízkosti rožmberských držav. Jošt I. se odhodlá celý konflikt řešit vojensky a odvolává se k říšským kurfiřtům. To již je situace tak silně vyhrocena, že je ohrožena sama suverenita Českého království. Karel IV. Si možné následky uvědomuje a proto svolává mírové jednání, na němž je domluven vzájemný smír. Stává se tak k 21. červnu roku 1356. Ač situace mezi císařem a Rožmberky byla minimálně do roku 1356 napjatá, rozhodně nebyla krajně nepřátelská. Hodnotíme tak ze zakládacích listin hradu Dívčí kámen a Helfenburg. Tyto žádosti Rožmberků o vlastní hrad velikosti královského nesou pečeť a souhlas samotného Karla IV. Mimo spory s králem Jošt I. zvládá v Krumlově založit klášter minoritů a klarisek. Dále pak klášter augustiniánů v Třeboni. O Joštovi a jeho tehdy 3 žijících bratrech se dále zmiňuje listina od Karla IV. Z roku 1362, která povoluje bratrům dědit majetek v případě smrti kteréhokoliv z nich. Jošt I. z Rožmberka umírá 24. června roku 1369. Se svou manželkou Anežkou z Vals zřejmě žádné potomky nesplodil. A pokud ano, nedochovaly se nám o tom žádné informace. Roku 1369 se tedy hlavou rodu stává bratr Jošta, Oldřich I. z Rožmberka. Jeho nejzásadnější krok jako hlavě rodu přichází roku 1374, kdy rozděluje rožmberské panství a majetkově se odděluje od svých bratrů Petra II. A Jana I. z Rožmberka, jenž nyní jsou v majetkové nevýhodě. Dále pak roku 1381 až 1382 se svými bratry vojensky podporuje hrabata ze Schönberka v boji s rakouským vévodou Albrechtem III. Habsburským. Oldřich I. z Rožmberka naposledy vydechuje 4. března roku 1390. Se svou ženou Alžbětou z Wartenberka po sobě zanechává jediného dědice. Dle listiny datované na 16. listopad 1384 jím je Jindřich III. Z Rožmberka. A o něm si povíme v příští epizodě.